Pěkný den, vítejte na mobilnet.cz, mé jméno je Michal Pavlíček a tímto začíná náš 30. díl seriálu Retro, ve kterém budeme opět vzpomínat na jeden zajímavý kousek z mobilní historie. Konkrétně, jak už můžete vidět na videu a jak jistě mnozí z vás již poznali, jedná se o Ericsson T39M. Je to jeden z posledních modelů pod hlavičkou švédského Ericssonu, tedy pod samostatným logem, tedy v době, kdy ještě nedošlo ke spojení s japonským Sony. Mimochodem, Ericsson T39M se ještě může pyšnit jednou takovou zvláštností, a to je to, že je to vůbec poslední model Ericssonu, který ještě nabízel tento výklopný flip, ke kterému se samozřejmě ještě dostaneme, a také ještě tuto masivní plochou a pogumovanou externí anténu. Telefon byl představen v létě 2001, a zařadil jsem mezi nejvybavenější telefony na trhu a právě proto jsem zmínil tu anténu, neboť v té době na sklonku roku 2001 již nebylo běžné, že by špičkově vybavené telefony neměly integrovanou anténu. Pojďme se ale na telefon podívat kolem dokola a v návaznosti na prohlídku telefonu se pak samozřejmě podíváme i na výbavu a prostředí. Telefon měřil na výšku 96 mm, ta byla samozřejmě měřena bez antény, která ještě přidala nějaký ten centimetr a půl. Šířka telefonu činila 50 mm a tloušťka 18 mm, což je na dnešní dobu poměrně dost. Můžete si třeba vzít svůj moderní dotykový telefon a jeho tloušťku si zdvojnásobit a získáte přibližně tloušťku tohoto telefonu. Hmotnost pak byla velmi příjemných 86 gramů. Za to mohly samozřejmě použité materiály, šlo veskrze o plast, nicméně plast kvalitní, který, jak vidíte, i po více jak deseti letech stále vypadá takřka jako nový, nikde nic nevrže, nikde se nic nehýbe, co by nemělo, takže v tomto ohledu se Ericssonu nedalo nic vytknout a nedá se vytknout nic ani nyní. Displej, který si samozřejmě za chvilku také rozsvítíme a podíváme se do prostředí, byl poměrně malý v rámci toho, aby byly zachovány i malé rozměry. Nicméně se na něj vměstnaly až 4 řádky a nabízel rozlišení 101x54 pixelů. Pokud se podíváme na boční strany, vidíme zde posuvné tlačítko, které sloužilo k vyvolání stavových informací a také ovládání hlasitosti při hovoru. Na pravém boku je zde oko infračerveného portu, což byla u manažerských telefonů té doby naprostá samozřejmost. Z jedné strany se může zdát, že postrádá jakýsi kryt. Přeci jenom vypadá to, že zde ještě byl aspoň nějaký tenký kryt, který vše zastřešil, nicméně nebyl. Toto je kompletní telefon a vlastně zde byla už přímo baterie, ta tvořila část zadního krytu. Pod masivní anténou se ještě samozřejmě nachází konektor pro externí anténu, který byl také nezbytnou součástí takřka každého telefonu tehdejší doby. Na spodní straně se již nachází samozřejmě konektory pro připojení handsfree, nabíjení pro spojení s počítačem. Mimochodem, konektory pro nabíjení byly na Ericssonech stále stejné v posledních letech jejich výroby, takže byly vzájemně kompatibilní. Zastavíme se ještě na horní hraně, kde se nachází taková malá LED dioda, která blikala už jen proto, že byl telefon například přihlášen do sítě a tím pádem připraven k používání. Zastavit se můžeme také o výbavy, mezi tím si telefon také můžeme zapnout a samozřejmě pro tyto účely musíme odklopit tento flip, jelikož tlačítka jsou schovaná, všechna. Flip se odklápil poměrně jednoduše, v jeho spodní části byl samozřejmě mikrofon, který přesně zapadal, když jste telefonovali, k vašim ústům. Pod flipem už se nacházejí veškeré klávesy, kdo někdy měl nějaký telefon Ericsson, bude jejich sestavu velmi dobře znát. Nachází se zde dvě tlačítka Yes a No, které zároveň fungovaly jako zelený a červený telefonek a jak již napovídá jejich slovní označení, sloužily k potvrzování, případně ke kroku zpět. Střed vyplňuje korekční klávesa C, která sloužila k mazání čehokoliv. A zde dvojtlačítko se šipkami, které sloužilo jako vstup do menu a následná orientace v menu, tedy posouvání se do stran. Níže už samozřejmě blok 12 alfanumerických kláves. Ty byly poměrně malé, nicméně byly mezi nimi více než dostatečné rozestupy a psaní tedy nečinilo žádné velké problémy. Tlačítka byla plastová, nabízela poměrně kvalitní, nebo řekl bych ideální zdvih, který
podporoval právě pohodlné psaní. Telefon si tedy zapneme. Tak, jak můžete vidět, displej teď na světle podsvětle není, jinak ve tmě mohl zářit například zeleným podsvětlením. Po zapnutí jsme se dostali na pohotovostní obrazovku, která byla poměrně plná informací. Nezvykle ve spodní části se nacházely informace o intenzitě signálu, aktuálnímu času, stavu baterie. Uprostřed bylo prostor pro nějaké to logo, denně Ericsson šel s dobou a podporoval různé obrázky. Po stranách můžeme vidět například indikaci vypnutého vyzvánění, nahoře nezbytný název operátora. Po stisku tlačítka do strany jsme se dostali do hlavního menu, které bylo orientováno takto horizontálně. Vždy jste viděli jednu položku plus malé ikonky v horním řádku, které signalizovaly další položky v hlavním menu. Každá položka byla doprovázena poměrně pěknou animací. Takže jste okamžitě viděli, co se kde asi může zhruba skrývat, jelikož se to ještě tak dále rozvětvilo. Ve výbavě figurovalo například datové přenosy GPRS, které jste využili spolu v kombinaci s swapovým prohlížečem. Spojení s počítačem bylo na tehdejší dobu naprosto ukázkové, neboť kromě kabelového spojení a spojení přes infračervený port nabízel Ericsson T39M jako jeden z prvních také Bluetooth ve verzi 1. Telefonní seznam byl samozřejmě vícepoložkový, nabízel možnost uložení až 510 kontaktů. Nechyběla ani interní paměť na SMS zprávy. Dostalo se také na kalendář či diktafon. Samozřejmě kalendář byl na malém displeji trošku omezený, když se pokusíme zobrazit si měsíc, tak jak vidíte, měsíc se víceméně vešel, ale vše bylo velmi malinké, títěrné a na práci méně pohodlné. Nechyběly samozřejmě ani jednoduché hry, byly to obrázky, kalkulačka, na hry se konec konců můžeme podívat. Byl zde známý Erix a nebo také zdařivý tenis, který jsme mohli následně vidět i na dalších telefonech. Jak vidíte, tehdejší jednoduché hry nepředstavovaly jako tenis v pravém slova smyslu, ale šlo spíš takové pinkání míčku ze strany na stranu, jaké jistě znáte ze starších her. To by myslím na ukázku stačilo, ovládání bylo co šikovně řešeno pomocí číslic, takže spuštění hry bylo otázkou několika málo okamžiků. Jak vidíte, popisovali jsme si to boční tlačítko, které po posunutí zobrazí aktuální datum, váš vyzvánicí profil, čas pohotovosti, ve které ještě telefon na baterii vydrží a také čas na hovory, což se ještě tyto informace hodily, získali jste alespoň zhruba přehled o tom, jak dlouho telefon ještě vydrží. Jak jsem již zmínil na začátku videa, telefon se začal prodávat na sklonku roku 2001 a jeho startovací cena činila zhruba 17 000 korun. Bohužel přelom roku 2001-2002 již přinesl také moderní telefony s barevnými displeji, podporou Javy, případně již i s integrovanými nebo připojitelnými fotoaparáty, a tak se doba slávy Ericsson T39M nijak neprohlubovala a v podstatě za necelý rok se již vytratilo z nabídek většin obchodů nebo operátorů. Jeho doprodejová cena činila po nějakých 7-8 měsících zhruba 11 000 korun. Touto informací dnešní 30. díl seriálu Retro končí. Já vám děkuji za pozornost a těším se u příštího již 31. dílu opět naslyšenou.